Arianko, ty jsi pes? A ty mě pokoušíš, ne? Já se psu bojím. A port? Hop. Jo, fakt je to pejsek. Ale pejsek to nosí v puse. Pejsek to veme tak. Tak jdeme. Na stoleček to dáme. Jako vždycky. Hotovo. Ty jo, utři si bradu, teče ti slina pejsku. Jo? Máma. Jo? Jo? Máma. Jo? Máma, to není máma, to je balíček. Balíček, to je manželka. To je moje manželka, tvoje máma. To je maminka. No ano, správně. To je táta manželka. To je táta manželky? Ne, to je táta manželky, je to ani manželky. Tak to má podle mě strašný bordel v té hlavě, anebo ona to má srovnaný a já v tom mám bordel. Já už se jako ztrácím. Máš v tom strašný guláš. Ahoj lidi, tady Tary! A Stáňa! Ajka! A vítejte u dalšího unboxingu hraček z Vyše. Doufáme, že přišli všechny nerozbitý, že budou v pohodě a že se nic nestane. Pokud se vám video bude líbit, tak... Like, reklama, lejda, nufíky. Ano, nufíky můžete nekupovat dole v popisku pod videem. Myslíme tím ne jako králíky živý, chlupatý, smradlavý, teda já jsem smradlavá, chlupatá opice, to se nepatří. Myslím jako králičí merch, Stání merch, můj merch na enjoythemovement.cz dole v popisku a my jdeme rozbalovat. Jo! Jo! První balíček to tady máme, doufám, že to nebude zase nějaká skladačka, ty skladačky mě nebaví, mě se u toho vaří mozek. To je kolotoč. Hudební kolotoč. Přines baterky, Arianko. To je bataka. Bataka? Aha, to je moc malá. Tady je velká. To je větší, že jo? Ne, tak. Počkej, mám až zavřet, to nevypadne, jo? Joj, dobře. Tak, jestli to bude zase něco tančícího, tak mi asi potančí mozek. Zepiomet, oh yeah. Co to je? Bublifuková pistol. Cože, bublifuková pistol? Tak to je dělo. Hele, dáme tam trochu půru. Bublifuk. Tak, Marenko. To já. Ale to je takový divný, že musíš furt namáčet. Koukej. Ježišmarja, táta to tady vylil, koukej na to. Opak. No konečně, tyjo, táta tady utře občas. Koukej. Hustý, co? Co to je? Rozbaluj, vyndávej ten papír. Ne. No se bojí zase, že to bude prank už. Ne. Pojď no. Bojím. Fakt, hodně se bojíš? Tak táta to vyndá, jo? Táta to vyndá za tebe, jo? Ne. Ne. Co to je? Ne. Tam jsou tři věci. Wow, takhle velká láhev pro dítě. Takže máme lahvičku Mickey Mouse. To je plíšák normální. Plíšák. Jo. Juhu, to je roztomilý. To je herníček a on není rozbitej. Čo to je? Mám tu raz, dva, tři, čtyři, pět části. O? Wow. Pokud to nerozbila Česká pošta, tak to rozbije Arianka při dopravě na kuchyň. Asi. Kam to dáš? A dej to do myčky. A ještě tohle. Super. No, super, to rozhodně nebylo. Ta láhev se v myčce zkroutila a rovnou šla do koše. Paráda. Další dárek. Nějaká krabica. Aha, to je jabko, ale vypadá jak meloun. To budeš rybařit magnetem. Až nahoru. Yes! A vyndej dalšího červíka. No, tohle nevypadá jako čerstvého housenka. A ve blíčku jsou taky housenka. Jo, tohle je housenka, no. Yes! Trháme. Oh, ježiš, ten vypadá jak můj děda. Já mám za dědu takhle méďu, teď koukej, teď jsme stejně chlupatý. Ty jsi opice, nepeci medvěda s opicou. Aha, no jo, vlastně. Takhle. Oh, dřevo je těžký. Trhaj.
Trhej. Co to je? Počkej, ale my jsme roztrhli krabici, my už to nebudeme moc reklamovat do prčic. I to jsou nožičky, že? Tak, tady máme šroubičky, že? Holky, má to vypadat takhle. Jo? Aha. To je plast? Jo. Tohle je dřevo, ale tohle, to je taky dřevo, ale tohle, to je plast. A spadl nám pod gauč šroubek, ale my jsme ho vyndali zpátky, placák. Tak, ale to je náhodou dobrá sranda, mě to baví už. Koukejte, co mám. To ne, hej, ona si čistí zuby šroubovákem. Hotovo, lidičkové. Všechno je tvoje. Hele, koukejte, lidi, jak to vypadá, my jsme to už sestavili. Vlastně Arianka to celý šroubováčkem tady si vyčistila zoubky a potom to celý tady zmontovala. Krásný, krásný, jsem stejně dala takovou libovou kostičku dopředu. Pak to máme tady takhle. Všechno se to dá odšroubovat, dát jakkoliv jinak. Tady máte takovouhle věcičku. A podle mě se dají sestavit něco jiného. Ano. Pa! Krabík! Takhle to tady natočíš, to je bez baterky. A dáš ho do bazénu, ono to tak... Pojď, jdeme, pojď. Jdeme do bazénu, šup. Blikaj, holinky, tyhle blikaj. 3, 2, no dej to do vody. 3, 2, 1, teď. Jo! Koukej, jak plave krabík. Se na to podívejte. Tada. To je k dětskému cigáru. Já nebudu cigáro. Tak to tě chválím, plác. Nechci cíkat to vodu? Půjč mi to. Tam musíš dát vodu, že jo, nejdřív. Tady je fejkový cígo. Týpek se ptá, hele, nemáš nahoru oheň, jako zapalovač ho tak? On vyjel, že ho. Chápeš? Mhm. Běž k tátovi. To je brýle. To jsou brýle! Hele, ukáž? Jo, to je možná dětská varianta a pánská. Ne, to jsou brýle, přes které piješ pití. Ježiš, to je hustý! Piješ vodu? Asi jo, když polkla. Ještě? Ona ví, jaký to tam běhá. Dobrý? Yeah. Co to bude, až to bude? Dáme tátovi tučňáka? Já mám dinosaura. Stáně, co tam máš ty? Tuči prdíka? Yeah. To je hodně samolepek. Arianko, schováme ti samolepky na potom a pak si s nima budeš hrát, dobře? Ne. Aha, fakt máš pravdu, to je pro tátu. Hele, normálně mimozemšťan unese týpka. A tam jo, to budu já, ten týpek. Kámo, to bude libový jak svině, já se na to mega těším. Tady je díra. Tou musíme provlíknout tenhle ten fén. Super, je to tam. Pane bože, proč nemůžu dodat něco s baterkama? Víc, stojí podle mě baterky do těch hraček, než samostatný ty hračky. Dobrý. Začalo se to nafukovat. Tady přes to, vidíte? A teď se zvětším. A vypadá to stylově? Ne. Jak jako ne? Nevím, vypadá to... Pomoc! Unesli mě mimozemšťani! Pomoc! Pomoc! Zavolejte policajty! Mimozemšťan mě chce odvlíct do svého berlohu! Ahoj! Čau, čau! Dobrý, Arianko. To bolí! Jdeme na zmrzku? Nezvěděj mi to tam! Tak jdem. Jdem na zmrzku. Koukej na to. A kopne. Kopni. A kopni k táhle. Jo. Ho. To bude krásně hezký. Co? Ty jsi mu dala bol. Vidíš, jak se to odrazí? Kopej. To jsou boty! To jsou ty boty na kolečkách! Tady to zmáčkneš a ono to vyjede. Vidíš? Mm-hmm. Tady je tlačítko. A jak se to zandá? Takhle, dobrý. Pak to takhle zajede. Tak, oni se asi ty boty dobíjejí současně. Tohle můžeš mít jako brusle kolečkový. Mm-hmm. A když tohle sundáš, tak to můžeš tady touhle záslepkou zaslepit. A může to mít jako klasický boty, pak někdy může vyndat kolečko
a jako jezdit na patách, ale to je těžký. Taková haxna. Drž se, táty. Musíš jezdit. Mně se rozjíždějí nožky, neví, co mám dělat. No teď jo, je na tom poprvé v životě. Dej nohy k sobě. Tak, drž nohy u sebe. Jo, už si na to přichází. A jedem. Drž se. Jo, jedem. To je strašně rychlý. Ona jede. Tak stačí, jo? Tak tohle byla makačka. Musí jít trošku vyrůst nožka samozřejmě. Kolečka mají ložiska kvalitní, to je dobrý. Tak a teď se projdí jako normální boty. Pozor, Arian, to jsou velký. Dáme boty do skříně a na podzim ti budou akorát. Takhle barvy různý svítěj. Bliká. A vypnout. Cože to je? No. Co to bude, až to bude? Tada! Aaaa! Na to je hustý, jaký má to zip? Jo, to má, ty krása. Okáčko, lidi, jsme na konci videjka, my moc doufáme, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dávejte lajky! Arianko, udělej lajky! Lajky, lajky, lajky. A dole v popisku pod videem máte odkaz na můj merch, na stání merch, na Newfika merch, enjoythemoment.cz. Zveme vás na Tarikempy už v září. Se můžete hlásit na další ročník Tarikempu 2023 léto. Ale kde pak, lidi? Tarísek byl pracovitý a na kempy se už můžete hlásit okamžitě, teď hned. Budou tam zatím volný místa a rychle se doplní, tak na nic nečekejte a hned se přihlašte s rodiči nejlépe. Zvu vás taky na workshopy. Jakože na tom i ne, jenom sednou k počítači no. S rodiči a zaregistrují se společně. A zvu vás taky na srazy s fanouškama, jezdím po celé České republice, učíme vás parkour, autogramiáda, focení, soutěž o tričko zdarma, spoustu dalších věc, workshopy po celé republice, dole v popisku. Mějte se fanfárově a ahoj! Arianko, ahoj, zamávej, ahoj! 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 Stáňo, halo! Dobrý už. Ježiš, to je tak příjemně, počkej. To je klíč, ale. Ale to je tak úplně příjemně. Dobře. Na mozek. Tak řekni mozku. Ne? Ahoj. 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 Jo. Ahoj. Čau.